Na tanec až praskneme, jo? Jak praskneme, zůstaneme stát. Děcka, to je mega kruh. Vždycky zahajujeme každý táborový den takovým speciálním rituálem. Kdo si to pamatuje, čím zahajujeme? Já. Já. Vy jste místní vinic? Aha. Čím zahajujeme? Já. No, rozcvičko a ještě tím naším pokřikem. Třeba si na něho vzpomenete a kdo ho nezná, tak budeme všichni opakovat po Pavlovi. Jste pro? Tak pojďme. Můžeme ho zkusit dvakrát, klidně po sobě, ať si to zafixuje. Klidně pětkrát, mě to nevadí. Mě netoč. Je spousta zajímavých věcí. Neboj, neboj, já to všecko objedu. Tak můžeme? Jo. O-a-le-le. O-a-le-le. A-le-le tika tunga. A-le-le tika tunga. O masa masa masa. O masa masa masa. O-a-le balu a balu e. To trošku nám to uteklo. Děcka, perfektní. A přesně ta rozcvička si myslím, že je důležitá. Já v sobotu třeba jsou ještě docela nerozhejbaná. Tak já vás tady všechny vítám na dnešní táborové sobotě. Počasí by mělo být perfektní, takže doufám, že to bude fajn a že se vám tady všem bude líbit. Jmenuji se Pavel. A dáme si dost. Dáme si to. Já bych se fakt rozcvičila, Pavel. Hnedka? Hnedka. Dobře. Že jo, že si chcete zaběhat jako ty koně ten duch. Jo. Jsme tady s koníkama, tak si dáme dostih, jo? Viděli jste někdy v televizi ten dostih tu velkou pardubickou? Jasně. Spousta vás už to i zná tady od nás. Teď ty koně třeba, oni tam stojí v takových startovacích boxech, anebo teda jsou na volno a to je jedno, ale ty koně už to tuší, že už prostě nabuzení na bude, ten závod. Že už bude start, tak oni prostě už tak jako poklusávají. Jezdci mají co dělat, aby je udrželi. Koně frkají, občas si poskočí, otočí. A já už startuju ten závod, pozor, víš, co bude. A druhá překážka. Další. A zatáčka rovná. A teď počíme všichni. Počíme doma. A tribuna dětí. Je, hele, a koně běží dál. A dvě překážky. Zase to je. Někteří koně nikdo nepadá, dobrý. Nikdo nepadá, to a ještě zatáčka. Znova. A tribuna mužů. A koně běží dál. A běh o ranicí. Ten je těžký, zabořujou se hluboká, koně. Hluboká půda. Bez je to namáhavý. A už máme o ranici za sebou. A teď běžíme dál. A tribuna mnichů. Mniši. A koně běží dál. Pokračujou. A ještě překážka. A pozor, taxis. Největší překážka. A koně padají. Jestli padají. A jestli. Pane kotou, udělá kotou. Někteří se zvedli, zbrchali a dojíždí a do posle... cílové rovinky. A ujede v cíli. Vyhrál. Tak ukažte ty stehna. A zvítězil ten, kdo má nejvíc červený stehna. Tak to ale nic. Děcka, tak jsme se trochu rozcvičili, zakřičili si. Rozuměli jste tomu té tribuně? Jo. Mniši, to znamená, že když koně běží kolem tribuny mníchu, tak mniši se tam modlí, všichni potichu. Děti většinou na tribuně křičí, koník, koník, koník. A chlapi, protože si vsadili ti tatínci, tak většinou žvou právě to pojď, pojď, pojď do toho. Tak proto vždycky děláme i ty tribuny. A je to nic. Tak teď se představíme teda, Matý Padák. A tam skočím, víš, kde je? Jo, myslím, teda doufám. Tady máme krásný potůček, ke kterému můžete všichni chodit si hrát, sbírat kamínky, hledat žaby, ale je potřeba to někomu z dospěláku vždycky říct, že jdeme k potoku. Jo, třeba hlásit, jdeme k potůčku, říct to mě, Pavlovi, Matýmu. Vzít si třeba gumáčky, abyste neměli mokré botičky. A takový jedno velký překvapení, a to vám musím říct, protože tady se nám teďka, tady v té vysoké trávě, v tom pruhu nahoře, tak sem za náma chodí srnka. Opravdu srnka z lesa, která se nás nebojí, pochopila, že my ji nehoníme, neubližujeme ji. A ta srnka
maminka teďka porodila dvě krásný malý srnčátka. A ty srnčátka se tady pořád pohybují v té vysoké trávě, dokonce jsou tam vždycky někde zalehlí. A včera dokonce přišlo za Pavlem dolů k potoku, tak prosím, jenom když to srnčátko uvidíte, nesahejte na něho, protože ta maminka by ho potom nechtěla. Když tam bude ležet, tak nekřičet a jenom jít od něho dál, klidně se na něho chvilku dívat a ona si pak maminka pro něho přijde. Takže může se vám stát, že tady dneska kromě lišky, kterou tady máme, tak můžete potkat i ty srnčátka. Tak prosím, na ně se opravdu nesmí sahat a nekřičet u ní, jo? Takže bacha na srnčátka dvě, krásný malý a to je asi všechno. Takže potok se hlásí a jinak to všichni už tak jako znáte, jo? Tak, děcka, chytneme ten padák, každý chytne nějaký kousíček. Hezky. Myslíte si, že se vejde ten náš veliký kruh, že se vejdou všichni v padáku? Jasně, že vejdou. A tohle už všichni známe, ale já už si všechny ty jména taky děti nepamatuju. Takže můžeme si to trošku procvičit, nevadí vám to. Zvedneme padák, nakoukneme na sebe pod padáky. Zdar, děcka. Tak, a my jsme, prvně projedeme to kolečko těch jmen teda. Jo, takže já jsem říkala, že se jmenuji Daniela. Ty se jmenuješ jak? Bilda. Vašek. Daniela. Ty jo, dvě Daniely na jednom táboře. Kuba. Nela. Nelinka. Laurinka. Adam. Tomas. Rupert. Aha. Lukáš. Hele, kecáci, to je Tobiáš a? Štěpán. A Štěpán, děcka. Ale můžete jim klidně říkat Ruprti. Ale prdě toho. Julinka. Jak jsi říkal to jméno? Toník. Já jsem Matyáš. Matyáš. Já jsem Štěpán. Dva Štěpánové, dvě Daniely. Jak se jmenuješ ty? Veronika. Veronka. Hezky, tak tu máme jednu. Eliška. Adélka. Kristýnka. Terka. Josefinka. Skvělý. Hezky, Anetka. Tak máme dvě Anetky. Tak máme dvě Anetky a ještě nějaký dvě jména. Dvě Daniely, dva Štěpány a dvě Anetky. Nikdo jiný tady má jméno? Co? Teďka dáme dva, ne, Štěpáni jsou vedle. Vašek a Toník. Vašek a Toník, vyběhněte. Skvělý. Výměna. Dáme Aničku a Josefinku. Josefinka a Anička. Skvělý, stíháte. Bravo, Billy, Verunka a Vilémek. Skvělý. Aha. Dáme. Markétka, Adélka. Markétka, Adélka. Proběhněte rovnit. Teďka bych dala padák, schová se, vleze dovnitř od padáče, koho se dotknu. Tak. A my teďka pomaličku položíme padák na zem a otevřeme oči. Tak, děcka. A hádejte, kdo vám chytí. Toník. A kdo slyší svoje jméno, tak opatrně pomalu vylízá. Anetka. Anička nám chybí. Slyšíme, vidíme, jak se hlavička hýbe ven. Kdo ještě? Eliška nám chybí. Hezky. Tyjo, kdo dál? Podívejte, tam těch hlaviček je ještě hodně. Dodat nahoru. Musíte vždycky jedna ruka musí zůstat dole a druhá se zvedne nahoru. Jo? Jinak to dopadne takhle. Trošičku ho napneme. Hezky. Stíme si ho, my si ho pustíme sem. Tak už ho posíláme. Tak, jedna ruka dole, jedna nahoře. Tak. Hezky, úplně po kraji vám to jde. Pěkně. Dobře, dobře. A na druhou stranu? Pěkně, pěkně. Hezky, hezky, jste dobří. To teda opět luxus. Dobrý. Vyhodíme ho? Pozor, tak jdeme na bouři. Taká vlajková loď. Držte to, děcka. Vypujte barvy. Počkej, prvně to. Natáhneme to, pěkně. Tak, teďka ten padák představuje moře, velký oceán, jo. A všechny, každý ten míček, to je loď. Velký balón je vlajková, velká loď. Petak. Bitevní, no. Ta je bitevní, že ten balón, když vás někoho sejme, tak to je krana z děla.
Tak. To je bitevní křižka. A oni teďka je krásný sluneční počasí, všechny lodě se drží při sobě, konvoj pluje, moře se pohupuje zlehka. Plně jenom vlnky, když jste u moře. Vlnky. A všichni jsou, a všechno je v pořádku. Ale pozor, začíná se zvedat vítr. Vlny se začínají dělat větší a větší. Začíná trošku víc foukat vítr a přichází bouře. Fučák velice. Už to fučí a lodě se už rozptýlily po celém moři. A můžete tipovat, která loď vydrží nejdýl. Jen růžová to může být. Pozor, lodě začnou vypadávat postupně, ale my jsme dobří, my je držíme všechny na vodě. My jsme ale skvěle synchronizovaní. Je právě ono, proto to nevypadává. Pozor, tak to trošičku rozbouříme v moře. Pozor, jaká barva myslíte, že vyhraje? Zelená, za mě zelená. Pořád jsou dvě lodě ve hře. Oranžová, červená, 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 červená. Oranžová byla deal. Oranžová jsem byla. Chcete ještě jednu bouřku? Ne. Takže v tom případě chytíme balo, chytíte padák. A vyhodíme ho nahoru a pustíme, jo? Nahoru vyhodíme. Dva, jedna a pusťte ho všichni. A pustit. Skvělý. A pozbíráme všechny ty myčky. A balonky dáme tady do toho pytle, prosím, držíme balí, jo? Držím pytel. Teďka půjdeme. Já je potom asi přivezu ty kří a... Já taky můžu jenom ukázat, když jsem tam viděla. Aha. Tak, kdo si pamatuje nějaký jména stávou? Takže vlastně všechny znáte. Ale jednoho ne, že? Toho nikdo neměl. Nádherný červený kůl, že? Takový fakt pravej red něco. Miloši, to je co za plemeno? Paint. Paint. Děcka, americký kůňík taky, proto má Miloš ten klobouk, to je prostě kovbojský kůň. A Miloš děcka pracuje s lasem, o tom ho poprosíme, on nám to možná i ukáže. A on jezdí na koni a lasuje a dokonce vyhrál mistrovství. Ne, fakt výborný, to ještě budete koukat, potom ho možná poprosíme o ukázku. Tak to je Kitty, na té taky nebudeme děcka jezdit. Nad Kitty je Pavlík kdo? Barney, toho znáte všichni, že jo? Taky americký koník. Tyjo, ten spodek je skoro americký. Tak na Barneym budeme dneska jezdit, nebo ne, Pavlík? Nebudeme, tak Barney na jezdění dneska nebude. Tady tak ten koníček, co stojí před náma zase nahoře nejvíc. To je Bowie a na té se jezdit bude. To je Bowie, to je nejstarší kobylka. Měli jsme tady tu Zitu a tu už teda nemáme, ta umřela, tak teďka po ní je nejstarší Bowie. Ale pozor, Bowie je nejrychlejší koník tady. Ta je úplně super. A Miloš říká, že Kitty je rychlejší. No ale na Kitty teda jezdit nebudem, takže... Dobře, tak ty na volno, tak by vás mohl potrkat, protože je takovej žduchavej ukazovat... Neopíráme se. Chce ukazovat, že je veliký. Takže rukama můžete klidně kůdičkovi prostrkovat pravičku, prstíky, cokoliv. Nejhodnější kozička tady u nás je Faninka, děcka. A ta čeká kůzláko, dívejte, má tady bříšku krásný, možná jedno, možná dvě. Takže Faninka bude tady mezi náma chodit, Faninku pustíme a bude se tady pást, takže můžete kdykoliv hladit, kdykoliv to nejhodnější kozička tady u nás. A tady tyhle dvě, ty si můžete samozřejmě hladit taky, ale ty se moc nenechají. Tohle je Žofinka, ta bílohnědá, a tady ten s těma velikýma rohama, co vypadá jak čertík, tak to je náš Pepíno. Jo, tak ale můžete hladit, samozřejmě ty vás nepotrkají, ale moc se chytit nenechají. Takže nejmazlivější je Faninka a Ludvíček, ale Ludvíčka pustit nebudeme, abyste nedostali na trkáno. Tak pustíme Faninku a vidíte, už jde i Žofinka. Žofinka a Pepíno. Tak a teďka děcka, ještě bude to naše překvápko. Nám se narodilo ze středy na čtvrtek úplně nový čerstvý osládko. Akorát, že jak je hrozně malinký, nebo ono moc malinký není. Ale bohužel nemůže běhat po pastvině na volno, protože ta maminka se hrozně hlídá. Tak ho máme zavřít, ale my vám... Protože ta maminka se o ňu samozřejmě hrozně bojí, děti.
Takže ona všechny odhání, štuchá. A ještě veďte se, teďka bude pít mlíčko. Možná uvidíte i jak pije mlíčko z toho vemínka od maminky, dívejte na to. Vidíte to? A on už budeme potichu, jak uslyšíte. No neskutečně totiž mlaská, děti. To je takový mlaskač náš. Má děti teprve vlastně čtvrtek. Ona se narodila ze středy na čtvrtek. Čtvrtek, pátek, sobota, dneska má třetí den. Vemte si, když se narodí miminko, tak je třetí den ještě s maminkou v porodnici vlastně. Tak to je tady naše Matilda se jmenuje. To je Miuška, to si všichni určitě pamatujete z loňských let. To je nejstarší oslík tady u nás. A narodila se jí tady ta Matilda a porodila ju v noci pod stromem. Malý naše morčátka. Maminka Cecilka, kterou všichni určitě znáte, že? Tak má teďka, taky se jí vešli do bříška. Takovýhle tři morčátka, krásný, že? Akorát, že tyhle budou taky nahlazení až tak na táboře, o prázdninách, protože oni mají teprve opravdu taky tři dny. Králíček, jestli si někdo neškrabe. Pamatuj, děti, není Josefinka ještě není vlastně moc vymazlená, nebuž se, Josefinka ještě není vymazlená z táboru, protože vlastně bylo jenom mládě a bydlelo u někoho na prázdninách na celou zimu. Takže Josefinka bude potřeba vymazlit. Moc ráda vám ji komukoli. Děti, tady to toho králíčka nebolí. Neberu je za uši, ale tady za tu kůži. A beru je tam, protože ona potom jakoby neškrábe a nechá se krásně pomazlit, pohladit. Takže to budu moc ráda, když tohohle králíčka se zkusíme vymazlit. Ale nechtěla bych, abyste byli poškrabaní. Přihlásí, ten kdo to ví, tak to je dobře. Ty to víš, myslím. Dobře, já to jenom vysvětlím znova. Lojon u kalitu. Takže to jsou mimoni. Ne! To jsou padouši. Ne! Dva! Neber to, máš chytě! Já! Anička docela jede. Tyjo, Ani! Dva! Hezky. Ty se neznáš, čemu dáváš. Necháme chvilku taktizovat. No tak to určitě. Čtyřky. A trojky. Dvojky necháme záloze. A... Nevadí, nevadí. Já ho potom dám na... No, taky bys mohla, že? Kláry, vidíš to? To je super věc. Kdybyste neměli. To se zhodne, vidíš, to už asi papa teďka domluvil, ale... Je boží, že Eliše. Chcete ho pochovat někdo? Jo, nemotejte se za těma koněma, děcka, buď běžte k ním. Kdo ještě, kdo koníky nezná, ještě tady nebyl, tak pojďte tady k Tankovi třeba. Tady má čištěný nohy. Tanga.
Tak, jo. Oni jsou čistí, ale... Chcete někdo zkusit vyčistit? Koupit to? Já. Jo, počkej, aha, ty vlastně jsíš, že? Jo, tak si to vem. Já se vypromím, já to zapomněl. To je rychná bouli. Takže my se máme osprchujeme lišku. Víš, že on se nechá úplně krásně osprchovat šampón. A když si k němu právě čuchneš, tak je to hrozně... No, voňavá lištička. Že lišky vůbec nevoní, ale naše liška je voňavá. No, to teprve začne. Ne, on smrdí. Když ho fakt jako nekoupeš, tak fakt smrdí. Takže prostě ta liška má nějaký pach, ale my máme lišou na plišou. Ne. To je veget, co? Taky, já bych se taky nechala chovat a drbat. Pochovat lištičku, jasně, dám vám, kdo bude teď. To je ale taky zkušený. Můžeme nahoru? Můžeme. Kolik je hodin? Hodin? No. 22 hodin je bude půl 12. 13, 22 nebo kolik? Hezky, Teresko. Tak, otáčíme, jo? Thank you.
druhé straně. Jo? Kolik si dáš? Víc míň, nevidím Matyska. Je, děcka, dívejte, Matysek odvádí dva koně a je lenošnej jít po svých, tak se na jednom jede a druhý ho táhne. Tak, tak a Řízek takovejhle? Nebo takovejhle, řekni si. Tak prosím, dobrou chuť. Je ti ráda, vám všem přidám, jo? Takže ráda teďka naberu míň, aby nezbývalo a přidám. Tak, jaký si dáš? Takový velký? Větší, tak takovej? Tak celý takovýhle? Prosím, přidám vám ráda po půlečkách klidně další, jo? Tak řekni si, kolik si dáš. Perfektní. A jak veliký Řízek, menší, větší? Středově. Přehraje vlastně společnost středověka. Je tam vysoká šlechta, nízká šlechta, měšťani, sedláci, jo? A úplně žebráci a tohle. Tam je post krále. Na těch dvou. Tam je potom, tady je vysoká šlechta, to je nějaký kancléř a kardinál, vysoký, nebo arcibiskup, jo, to už je jedno, vysoký církevní hodnostář. Tady potom je nějaká nižší šlechta, nějací mušketýři. Tohle tady potom bude měšťanstvo. Tak, rychtář. A ty jsi starosta, že? Pivo! Ne, tak. Starosta je tam ten. On je pivovarník. Štěpánek. On je pivovarník. Dovaří pivo. No, Štěpánku, ty jsi starosta, tak starosta. Hezky. Já piju pivo, ale pro šlechtu a pro krále nedělám. Tak to by ti ve středověku moc neprošlo, ale to asi ne. Ne. Na krále! To jsi mohl chytit. Posunuj se vždycky, ať seš co na nejlepším postu. To jsi mohl chytit. To jsem nemohl chytit. To jsi mohl, Matyáši, to jsi mohl chytit. Já jdu tady na... kdo je tady? Kovář! Tak mu můžeš brát místo? Tak ne. Starostka! A šup! Posunujte se! Já jdu na starosti! Tak, už jsem rychtář! Sedláci! Já jsem pivovar! No, ty jsi tam nějaký... měšťan. Ty už třeba pečeš rohlíky, nebo máš nějaký zemeslo. To nemůžeš. Hopit ty. Tak revoluce! Tatináči, já ty nemám rohlík! Revoluce! Takový stáda sloní běží po louce. Pusty!
Tak můžeme hrát? Já jsem ready! Sesatej krále! Sesatej krále! Já. Štěpán! Ještě. Teď tím dám tím lepším tom házení a chytání děcka. Tomáš! Ty se nedají taky, jak si nevidí. Štěpán! Joj! To teda. To nebylo moc. Jasně, že nemůžu. Já trošičku se zkroč. Já super chodím. Je tady další krátku stále noc. Je tady nový pysl. Kráva. To se tam nějak balí do těch pitíčků, já jsem si myslela, že se to do toho cpe, ale ono to je zabalený, to je normálně, to do toho asi nějak to, a to je fakt jako zabalený takový kornoutek. Já nemůžu potom ještě na prst maličký srdíčko a tady tlapky. Vždycka no, záleží, jestli jaký no, bude jestli velká jako, poptávka, no. Ale můžu to srdíčko ti tam klidně do malého tečka. Ano, já mám udělat ještě malou tu. Uhum, Ani kozy tam nejsou? Oni jsou víc za ním a oni viděl ten balón. Tak, co na to říkáte, slečno? Na každá je totiž originál, protože to nedělám podle žádné předlohy. Mně si připadám, že jste jak perničky, holky. Sedni a zůstni. Máš, jak to děláš teď? Takhle? Tichu. Lehni a zůstni. Ty vado. Byl to ještě? Jo, jo. Ale tady si lehni. O, teď to musíš hodit. Teďka víc do strany tobě.
pěkně, draku. Ta je byla dobrá hra. Málem spadla, ale vyžela. Ještě trošku dostrat. Už mám poslední pokus. Je to vyrovnaný. Taky 7. Když chci tu jednu, tak to udělám jenom takhle. Ale to je taky dobrý, člověče. Maty, nech ho to dohrát teďka, nech mu to dole. Ať si dá ty tři. Vidíš to? Ty jsi to tak hezky rozehrál. No ale lízl si ju, chtěl si ju. Muselo by tady jít jináč, abych ji uskácel tady na ně. Má teď chceš vidět, jak bys to musel udělat? Pěkně taky. Dvoje. Ne, tři. A tři. Tanku, tahle kuřilka se vždycky kinkla, ale mě se kinklala. Tyři. Teď ti jsou pěkně, já jsem ponahodil.